proto bych předala slovo paní Dole a jejím tématu developeri a náhrady škod v územním plánu. Děkuji. Dobrý den, já vás zdravím. Toto téma jsem si nevybrala náhodou, protože na tom minulém workshopu tady tato otázka padla. A padla otázka na to, jestli městské části mohou utrpět nějakou tomu škodu, nebo jestli mají nějakou povinnost, pokud je zrušena konkrétní úprava nebo konkrétní změna územního plánu. Já jsem tady jako na úvod vybrala tady tuhle citaci, která je z jednoho článku uveřejněného v Euru v březnu 2015 a myslím si, že dobře shrnuje to, o co v tomhle sporu nebo problému jde. V novinách se opakovaně objevují různé články o tom, kolik žalob bude podáno na Prahu v důsledku zrušení konkrétní změny územního plánu, protože došlo ke zmaření investic a podobně. My jsme si připravili tady k tomu tématu podrobnou analýzu, kterou pokud by vás zajímala, tak jednak bude ke stažení na našem webu a jednak vám ji ráda zašlu, když se ozvete. Máme za to, že otázka žalob za zrušení územního plánu od investorů, kteří chtějí potom získat určitou náhradu škody, se objevuje celkem pravidelně, dokonce i v různých materiálech od zastupitelstva nebo od výboru pro územní rozvoj. Tady jsem vybrala jeden z příkladů, kdy zrovna v únoru 2015 toto téma znovu objevilo, a to v souvislosti s úpravami územního plánu, a to těmi, které byly zrušeny soudem a nemusí být znovu schváleny. Ale na výboru toto téma bylo projednáváno s tím, že je potřeba je znovu schválit, protože jinak hrozí žaloba na náhradu škody v řádu milionů až miliard korun. Abychom se do toho tématu blíž dostali, tak já tady jenom zhrnu, jak vlastně může docházet k těm zásahům do územního plánu. Samozřejmě jedním z nich jsou ty nové změny územního plánu a potom jsou to ty soudní rozhodnutí, kterými se ruší části územního plánu. I v případě těch nově schvalovaných změn může dojít k tomu, že investor nebo vlastník, lépe řečeno, má právo na náhradu škody, a to tehdy, když se stane, že změnou územního plánu se pozemek, který je určený k zastavění, v této současné chvíli změní na pozemek, na kterém se už stavět nedá. Když se stane tato situace, tak pak sám stavební zákon upravuje ten postup, jak vlastně může investor nebo vlastník si domoci náhrady za to, že vlastně jsou zrušeny jeho možnosti ten pozemek využít určitým způsobem. O tyhle případy ale nejde, to jsem se dala jenom pro úplnost. A tady, v této situaci, ve které se nacházíme, se jedná o ty změny rušené soudem. Tady pak nám vyvstává několik otázek, především to, jestli investor vůbec má nějaké legitimní očekávání na základě územního plánu, jestli vůbec z toho může čekat, že nějaká jeho investice se realizuje nebo ne. A ta druhá otázka je, jestli vůbec Praha má nějakou odpovědnost za to, že dojde k zrušení změny územního plánu soudem nebo ne, protože to je klíčové, jestli tam ta odpovědnost je nebo ne, to je to, co vede k tomu, jestli pak má investor nárok na náhradu škody nebo ne. Tak, nejdřív k tomu legitimnímu očekávání. Nejvyšší správní soud opakovaně říká, že územní plán je prostě jenom plán a že investoři ani vlastníci nemají vůbec žádný nárok na to, aby konkrétní pozemek byl třeba stavební. Takže investorům nevznikají vůbec žádná oprávnění z toho samotného plánu. A proto je ten argument toho, že můžou něco očekávat a že nějaká jejich očekávání můžou být zklamaná, je vyšší. Tady to je jenom nějak z jednoho rozhodnutí ústavního soudu, který to potvrzuje, jsem mluvám, že tak malé, jsem myslela, že to bude větší, ale tam je důležité to, že ústavní soud taky potvrdil, že investorům ani vlastníkům nevznikají z územního plánu vůbec žádné nároky a nemůžou proto očekávat, že jejich pozemky budou konkrétním způsobem využity. To stejné tady pak vyjádřil ústavní soud dále a řekl, že legitimní očekávání neexistují. To si myslím, že je docela klíčové tady toto. A další věc je, že pokud investor pospíší a získá územní rozhodnutí, tak tu konkrétní část územního plánu už zrušit nejde. Takže když má územní rozhodnutí a už se dostane do té další fáze,
tak tam už ho zase nemůže ohrozit to, že je územní plán zrušený, protože územní rozhodnutí, která jsou vydaná, zůstávají nedotčená. A teď už se dostáváme k těm náhradám škod. Jak jsem řekla, tak teda neexistují v územním plánování žádná legitimní očekávání investorů. A to je důležité pro otázku náhrady škody, jestli vůbec Praha může mít jakoukoliv povinnost zahradit investorům náhradu škod za zrušení jejich investic, v důsledku zrušení územního plánu. Tuhle otázku upravuje zákon, který zřejmě znáte, zákon číslo 82/1998 o odpovědnosti za škodu způsobenou při výkonu veřejné moci. Ten zákon samozřejmě se původně týkal jenom rozhodnutí nebo nesprávných úředních postupů, protože opatření obecné povahy, což je územní plán a jeho změny, se do našeho právního řádu dostalo až později, o dost později, než tenhle zákon byl schválený. A z důvodové zprávy vyplývá, že opatření obecné povahy se považují za rozhodnutí. Takže se na ně tento zákon vztahuje a považují se za rozhodnutí. A samozřejmě, pokud by to opatření obecné povahy bylo nezákonné a skutečně způsobilo nějakou újmu, tak tam to možné je řešit. Ale tady v této situaci je to jinak. Protože zákon o této náhradě škod požaduje, aby byly splněny tři podmínky současně. Musí být všechny současně splněné a kdyby jedna z nich nebyla, tak tam nevzniká nárok na náhradu škody. Důležité je, aby tam existovalo to nezákonné rozhodnutí, což tady existuje. To můžete říct ano, je tady nezákonný územní plán. Ta první podmínka je splněná. Ta druhá podmínka, to už je otázka, jestli nebo není splněná, jestli nějaká skutečná škoda vznikla nebo ne. Soudy říkají, že nevzniká, ale i kdyby skutečně vznikla a byla splněna ta druhá podmínka, tak není splněna ta třetí, protože neexistuje žádná souvislost mezi tím nezákonným rozhodnutím a vznikem škody. A i když je to zdá komplikované, tak já se vám to pokusím blíže vysvětlit. Nejvyšší soud, který řeší tady ty odpovědnostní vztahy, se k tomu vyjadřoval opakovaně a potvrdil to i ústavní soud. A ten říkal, že škoda investorům nevznikla z toho územního plánu, ale až z toho rozhodnutí soudu, protože ten územní plán jim to vlastně povolil. A kdyby nebyl zrušený, tak jim žádná škoda nevzniká. Spíš naopak vznikne prospěch. Ale až ten soud, když svým rozhodnutím to zrušil, tak jim jakoby vlastně teoreticky mohl tu škodu způsobit. Ale u toho rozhodnutí soudu zase chybí ta nezákonnost. Tím rozhodnutím soudu došlo k nápravě nezákonného stavu a proto tam chybí ta příčinná souvislost a proto tam nebylo možné nahrazovat tu škodu. Doufám, že to je jasné. Já si uvědomuji, že to není jednoduchá problematika. Měla s tím problém i řada mých kamarádů právníků, to nejdřív pochopit. Tak kdybyste cokoliv tomu nerozumí, tak se nestyďte se zeptat, abych to vysvětlila. Tak, jak jsem říkala, nejvyšší soud potvrdil, že skutečně neexistuje příčinná souvislost mezi tou škodou a zrušením rozhodnutím. V těchto případech, kdy dochází ke zrušení územních rozhodnutí, kdy dochází ke zrušení úprav, změn územního plánu a podobně. Tady tyhle rozsudky samozřejmě v té analýze máme, kdybyste se na ně chtěli blíže podívat, je to tam všechno popsáno detailně, jak přesně nejvyšší soud chápe ten vztah odpovědnosti. A podle našeho názoru na základě tady této analýzy skutečně tedy investoři nemají vůči Praze a samozřejmě ani vůči městským částem žádné nároky na náhradu škody. O náhradě škody už v Praze se jednou rozhodovalo. Přesně tady v této situaci, kdy investor měl zrušenou změnu územního plánu a vyžadoval se nárok na náhradu škody a městský soud v Praze, omlouvám se, protože tam ještě nejvyšší soud, tam už mohl být městský soud v Praze řekl, že skutečně investoři nemají žádný nárok na náhradu těchto škod, že jejich záměry jsou mnohem hypotetické ve fázi územního plánování a že to je podnikatelské riziko, které musí nést. Já jsem se v dubnu letošního roku, teď jsem to už neověřovala, ale v dubnu letošního roku jsem se ptala na magistrátu, kolik těchto žalob, kterými tedy investoři opakovaně vyhrožují a háží cifry, které byly v tom úvodním slaní, 160 miliard korun a podobně, kolik jich bylo podáno a byla to jenom tady tahle jediná žaloba, která byla na tom předchozím slaní. Možná se to teď změnilo, ale tu informaci ráda ověřím. To v dubnu to byla tahle jediná žaloba. To je tedy těm nárokům na náhradu škody. Myslím si, že to je docela důležité. Ráda se o tom budu bavit s třeba magistrátem, pokud na to mají jiný názor, protože samozřejmě
právní názory, může být na tato dva právníci tři názory, může to být různé. Toto je názor, do kterého dospěla Arnika. Analýzu máme k dispozici, kdybyste ji jakkoliv chtěli využít, kdybyste chtěli i využít v argumentaci vašich městských částí k tomu, proč třeba některé změny nemají být znovu schvalovány, rádi vám ji poskytneme, stejně jako odborné poradenství tady v této věci. To je k té prezentaci. Kdybyste měli teď jakýkoliv jiný dotaz, nemusíte být jenom k těm nárokům na náhradu škody. To bylo jenom úvodní téma, ráda zodpovím. Může se samozřejmě stát, že něco nebudu vědět tady na místě, ale ráda se dotazy zapíšu, nebo já jsem zapomněla napsat svůj e-mail. Michal, kdybyste mohli třeba ještě napsat někde můj e-mail, na který se můžete obracet. Určitě e-mail nadekujeme, děkujeme teda za zrušenou prezentaci. My jsme možná, nebo zopakuju, že Arnika poskytuje v rámci svého centra na podporu občanů, poskytuje i právní servis a konzultace různých situací, takže si klidně můžete obrátit s konkrétním případem na Arniku, na Vendulu za Omensku. Ten e-mail je snadný, já vám asi ho nadekuju, vendula.zahumenska@arnika.org. Je to přesně, jak to slyšíte, ventula.zahumenska@arnika.org. A prosím, teda dotazy na konkrétní... Já jenom ještě Michale doplním těm dotazům. Pokud by bylo možné spíše směřovat právě k územnímu plánování, protože nemáme kapacitu poskytovat třeba poradenství, co se týče širších oblastí, třeba územního rozhodování a stavebního povolování. Pokud bych to věděla, ráda vám odpovím, ale hlavně teda děláme to územní plánování a v tom ráda odpovím na všechny dotazy, které budou městské části mít. Určitě. Tak teď ty dotazy. Dobrý den, Petra Kolínská. Já mám dva dotazy. Jeden se týká těch škod. Když má investor v ruce územní plán, říká, že může postavit budovu třeba výšce 5 pater, předpokládám, tam o tom je třeba 3 patra, připravuje si podklady územního rozhodnutí, toho stojí nějaké peníze na přípravu. Nestihne se dobrat k tomu vydání toho územního rozhodnutí, ale prokazatelně vynaložil na základě plánu prostředky na přípravu té dokumentace. A pokud státní soud zruší ten plán pro jako nezákonnost této části, tak ty vynaložené prostředky na dokumentaci přece jsou jako nějakou škodou. Jsou. Ta škoda tam může být, ale musí být splněny všechny ty 3 podmínky. Musí být ta souvislost mezi tím nezákonným rozhodnutím a tou škodou, která vznikla. A tady právě ty soudy se staví k tomu tak, že jakoby to rozhodnutí, až na základě toho rozhodnutí soudu, došlo tady k tomu, že nemá možnost stavět, ale to rozhodnutí soudu není nezákonné. Já tomu rozumím, přesně jak to říkáte, protože já, když jsem se do toho ponořila, tak jsem si myslela, že to je přesně tak, jak říkáte vy, ale ověřila jsem to u těch různých názorech soudů a i ten městský soud v Praze to rozhodl takhle, i když ten investor skutečně tam naložil ty náklady, tak tam není ta příčina souvislost, což je hlavní podmínka pro to, nebo není to hlavní, ale musí být všechny 3 stejně rovnocenně splněny. A když tam není ta souvislost mezi tou škodou a tím nezákonným rozhodnutím, tak to prostě tam nevzniká ten odpovědnostní vztah. Já si uvědomuji, že to je komplikovaný, ale by to je těžký to... Já to představit. Záměrně mluvím o nákladech spojených s přípravou té dokumentace, nikoliv očekávání, že budou mít 5 patrový půl, takže nějaké výnosy. A druhý dotaz, asi vlastně to důležitější pro mě. Někde v nějakých zásadách dobré veřejné zprávy je, že se chová předvídatelně. Když přistoupila na to, že změní ten plán, udělala to špatným způsobem, tak bych si myslela, že je vlastně právo developera očekávat, že se tam ta veřejná zpráva vrátí a projedná to znovu a lépe. Bez garance výsledků. Ale vlastně to se tady vysí ve vzduchu, že bychom se k těm úpravám měli vrátit a projednat je jako správně. Tak co si o tom myslím? Já si myslím, že určitě je tohle pravda a dokonce i v tom úplně prvním rozhodnutí, který nejvyšší správní soud o těch úpravách vydal a které to vlastně všechno způsobilo, tak tam v tom rozhodnutí to nejvyšší správní soud přímo uvádí, že jakoby nic nebrání tomu, aby ty úpravy byly znovu a řádně projednány. A že pokud budou řádně projednány, tak klidně můžou být schváleny. Ale nesmí to být s tím argumentem, že tady hrozí ta škoda. Určitě je klidně ty úpravy, já si taky myslím, že je správné to projednat, když jakoby
tam ten podnět je daný, tak jako je pravda, že zastupitelé ani nemají jinou možnost, že oni jako by s tím podnětem musí zabývat, když tam je. A když budou splněny všechny podmínky, proběhne to zákonně účastí veřejnosti a bude to po právu, tak pak samozřejmě můžu s tím nesouhlasit třeba věcně, ale po právu formální stránce to může být dobře. Ještě doplnění? Jo, to je doplňující dotaz. Je teda jako spíš povinnost to znovu projednat. S tím, že třeba už na začátku řekneme, že tu změnu nechceme, tak ji prostě nebudeme. Ale hlasování jako vlastně odmítneme se tím zabývat na začátku. Já si myslím, nebo je povinnost ten proces rozjet? Já si myslím, že když tam ten podnět je daný, takže by zastupitelé o něm měli podle stavebního zákona hlasovat. Ale můžou říct, že ho by dál nepustí už. Ale když tam je, tak by o něm se mělo hlasovat. Jo, ale jako je vlastně jako povinnost zastupitelstva se k tomu tím hlasováním vyjádřit těm podnětům. Myslím, že podle stavebního zákona, já si myslím, že podle stavebního zákona, že by určitě si měli zastupitelé podle toho, co ve stavebním zákoně je vyjádřit tomu podnětu. Ale můžou ho neschválit rovnou. Petra Šubertová, já tady bych se chtěla připojit k názoru Petry Kolínské, ne, že bych se chtěla zastávat běžně developerů a investorů, ale mě ten výklad, to mě nejvyššího správního soudu, mě připadá proti selské logice, teda, protože já tam tu příčinnou souvislost vidím. Jako, jsem právník, nejsem teď v této praxi, ale připadá mi, že jestliže tam došlo teda ke změně, která byla vlastně nějakým způsobem nesprávně udělaná, posléze to posuzuje soud, ten soud dochází k tomu, že jsou tam ta pochybení a jakoby ruší tu změnu, tak prostě ta chyba se skutečně stala na tom správním orgánu a nikoliv u toho soudu, prostě ten výklad mi připadá, jakože je jakoby vedený tím, aby tam ta náhrada škody nebyla. No. Nevím, jestli je to konečný výklad navždy, protože připadá opravdu nelogický v tomto. Děkuji. Konečně navždy určitě být nemusí. V rozhodovací praxi se určitě víte, že, tak, že se to nedá říct, což ostatní třeba bylo i s těma úpravama, že jako několik let se říkalo, že vlastně se nemůžou žalovat a pak po několika letech se úplně změnil výklad a můžou. Jako, já když jsem se tím začala zabývat, tak jsem na to měla úplně stejný názor, jako říkáte vy. Úplně stejně jsem to viděla a nedokázala jsem na to nahlídnout tak jako ten nejvyšší soud. Ale čím víc jsem se tím zabývala, tak tím víc mi to připadlo vlastně logické, protože kdybychom vlastně přistoupili na tento výklad, že skutečně v případě zrušení tady toho rozhodnutí je možné vždycky dávat náhradu škody, tak pak by vlastně v podstatě jako bylo hrozně obtížné vůbec ty nezákonné rozhodnutí nějak napravovat. Ale já pak jakoby, tam prostě musí být ta příčinná souvislost. Kdyby vám ta škoda vznikla přímo z toho územního rozhodnutí, kdybyste třeba byla dotčený soused a ta škoda vám nějak vznikla přímo z toho rozhodnutí, tak tam by to bylo. Ale tady ta škoda jako fakt nevzniká z toho opatření obecné povahy, z toho územního plánu, ale až z toho zákonného rozhodnutí soudu. Kdyby pak to rozhodnutí soudu bylo třeba zase zrušeno nadřízeným soudem, tak tam by to už asi bylo jinak. Judikatura je taková, jako já úplně přesně chápu, co tím myslíte. Já jako, rozumím tomu, jak to myslet z toho selského rozumu, ale judikatura je taková, jaká je. A skutečně teda i v tom konkrétním případu té Prahy ten soud rozhodl takhle. Jako, odvolací soud to nezrušil, ale úplně to chápu, že jakoby, fakt z hlediska těch developerů tam ty vynaložené náklady jsou. Na druhou stranu ten soud řekl, že to je podnikatelské riziko, že s tím do toho jdou. Další otázku k vašim mám. Zuzana Malá, dobrý den. Já teď jsem jenom asi špatně zachytila tu debatu mezi vámi a paní Kolínskou ohledně toho, co si myslíte o těch úpravách zrušených soudem. Ne, že úpravy jsou zrušené soudem, teďka teda ten investor nebo developer žádá znovu a to znamená, dává to jako podmět, že jo. A vy si myslíte, že ve chvíli, kdy to bylo vlastně zamítnutý zastupitelstvem už v rámci podmětu, že to je špatně? Ne, že to je možný. To, že jako už je to v rámci podmětu, vlastně, když teda, jo, protože podmětem, právě teda... Když ho dá, tak co s tím podmětem jako dál? A že o tom musí zastupitelé podle mého názoru hlasovat. Ať pozitivně nebo negativně, ale že musí něco k tomu prostě dát usnesení zastupitelstva. Jo, protože teda pan Slezák z výboru pro územní rozvoj ten razí tezi, že se to musí celý projednat až do konce, jo, jako,
což... Já si myslím, že ten podnik můžou schválit nebo neschválit, takže to stavebního zákona tam vyplývá. A když ho neschválí, tak prostě tak už... není o čem naložit, protože není schválený podnik a už se nedělal návrh zadání. A že návrh zadání se dělá až na základě schváleného podniku. Tak si to myslíme i my, ale právě jsem to nějak teďka jako se to říct. Když to musíte potřebovat nějakou právní analýzu, tak já to taky můžu zpěstnit. Tak já myslím, že tady už asi to jasný, já jsem jenom byla trošku ztracená. Já jsem se propadla s nazákaz, jestli třeba chcete něco vypít, takže mu to klidně napíšu. Dobře, ale já to nevím, asi jste toho možná na někdy na jednání. Já jsem tam byla, protože já jsem zvrhla. Já to tady bych asi neměla říkat, ale já jsem zvrhla, takže já jsem z toho moc krátce. Jo, ono to je takový, jako to... Řekněme, že on je poněkud arogantní, když ten názor je to jsem slyšela. A nepřipustí vás teda jako to, ale aby se to projednalo. Ale tady k tomu si myslím, že ani tak lidi může se vyjádřit, protože si myslím, že to není úplně ojedinělý problém. Ale nevím, jestli to tam teďka vůbec už, protože to na tom programu bylo někdy na jaře, když se to uzavřelo to na tom výboru a vlastně je to jinde, to už někam posunout. Dobře. Tak děkuju.